Oblastní pobočka Sjednocené organizace nevidomých a slabozrakých Hradec Králové a také klub držitelů vodicích psů připravil nádhernou akci s názvem Barevná tma. Ta myšlenka vznikla u nás doma v obýváku, když jsem neměla pár dnů, jsem nepotkávala moc příjemný lidi a chtěla jsem skončit se všemi svými aktivitami. Říkala jsem si, že si tak rok udělám dovolenou, tak jsem si uvařila čaj a najednou mě tak nějak napadl takový večer, kdyby nevidomí si pozvali ty koukavce a ukázali jim, že se ze všech sil snaží nejenom tady nějak s vámi přežívat, ale že tady chceme opravdu s vámi naplno žít a že se snažíme, abychom to všechno zvládali. Zaplněný sál hradeckého Adalbertina sledoval na jevišti řadu tanečních, pěveckých i hereckých vystoupení v podání nevidomých a slabozrakých spoluobčanů. Podpořit je umělecky přišli i jejich rodinní příslušníci a přátelé. Celý večer je složený z nevidomých dětí a dospělých, takže ty vidící uvidí ty nevidomé, co všecko dokážou. Podobných akcí je pro nevidomé a slabozraké málo, a tak si společný kulturní večer všichni pochvalovali a organizátorům velmi děkovali.